devětky. Jak dlouho to potrvá? Asi podle nálady Ibrahima Paši. Až dnes jede svatební průvod z paláce. A proč by ne? Všem tu přece rozdali zlato. Tisíce hladových bylo nasyceno. Bůh jim žehnej. Budou-li dosazovat, státu nic nezbyde. Kasa se vyprázdní. Panovník se vydá do boje a zase je naplní. Ti se tak baví, že nebudou mít sílu bojovat. Měli byste mlčet. Rodos a Bělehrad jste dobili vy? Najedli jste se, napili a místo, abyste děkovali, tak panovníka pomlouváte. Koukni na svůj pupek, člověče. Kde jsi ho asi vypěstoval? Cože? Měl bys si zdávat pozor na to, co vykládáš, darebáku. Styď se! Ty neumíš být vděčný, proklatě. Pro vás jsou i odpadky moc. I odpadky jsou moc. Nechte mě, nezložáci. Fuj, fuj. Gilfem, chvějí se mi kolena. Podrž mě. Sultánko, vydržte. Čeká vás šťastný domov. Krásný den. Všichni mohou mít radost. Že ano, sultánko? Hirem Hatun, vidím tě až do žaludku. Jsi tak falešná. Všichni to vědí. Mě nepřevezeš. Dávno tě mám přečtenou. Vycházejte se mnou, sultánko. Mohlo by se vám to hodit. Pane, svatební průvod. Kudy pojedeš? Podívej, přijede odtamtud a pojede touhle cestou pořád dál. Vyčkej. Dobrá, děkuji. Díky. Takovou svatbu jsem jak těživ neviděl. To je pravda, ale rozházeli všechny peníze získané výpravou na Rodos. A pro koho? Pro Ibrahima Pašu. Není to den ani dva. Vždyť se baví už 9. A prý to nekončí. Ha! Hirem, co je ti? Jenom klid. Není to poprvé. Nic mi není. Vždyť ještě máme s princem čas. Nemluv tak. Naposledy to taky bylo syn, a pak si byla zklamaná. Bude to tak. Musí se narodit syn. Máhidevran má jednoho syna? Já musím mít aspoň 2. Gilnihal? Modli se.
Přeji mnoho štěstí, Ibrahime Pašo. Chtěl jsem vám předat svatební dar, ale galéra z Benátek se opozdila. Rovněž vám nesu blahopřejný dopis od benátského dožete. Děkuji, pane vyslanče. Mimo jiné i za dar uvádíte mě do rozpaku. Ten jídelní stůl by měl dorazit nejpozději do 2-3 dnů, ať vám dobře slouží. Snad u tohoto stolu jednou přátelsky pojíme. Povstaňte! Sultán Sulejman přichází! Můj pane. Co pak zase Benátčané chtějí? Jistě využijí toho, že dnes máme šťastný den. Přišli jenom blahopřát. Předali mi dopis od benátského dožete. Dobře. Doufám, že se ti aspoň líbí. Výsosti. Má vděčnost je nepopsatelná. Alex, kde jsi? Ukaž se, lásko. A teď, že sultan má štěstí. Má tak překrásnou svatbu. Já nikdy nic takového nezažiji. Ale má drahá Mihrimah už ano. Ibrahim a Mahidevran v paláci nebudou věčně. Jednou zmizí. Princ už je na cestě. Zastavte kočár, sultánka rodí. Sultáne Sulejmane Cháne, je mi ctí účastnit se této svatby jménem Benátské republiky. Přijměte naše gratulace. Tyto hodiny nechal benátský dóže vyrobit přímo pro vás. Při pohledu na ně vám čas lépe uteče. Vyřiďte mé díky. Pohledem na hodiny však čas nestrácím. Já raději čas předbíhám.
spadni, bábu, rychle! Hirem, vydrž, už to bude. Tak je tady někdo! A teďže pojď ke mně. Bejhan, Gilfem. Mahidevran, prosím. Hirem tu není, Daje? Jela hned za námi, sultánko. Nigar Kalfo? Neviděla jsem ji, netuším. Určitě zůstali někde uprostřed davu. I hned to zjistěte. Kočár Hirem sultán se vrátil do paláce. Jak to? Kdo to říkal? Já jí nic neprovedla. Nigar Kalfo? Běž se podívat. Vše zjisti a hned mě informuj. Dobře, zavolala jsem porodní bábu, Hirem. Vydrž, už jde. Honem, pomozte mi. Tak, dýchej zhluboka, už jde. Sulejmane, kde jsi? Kde jste, kdo? Můj pane, dovolte mi vyjádřit díky za jedinečnou svatbu. Ibrahime, čekali jste dost dlouho. Na jedné straně můj poklad Hatidže, na druhé přítel, který mi tolikrát zachránil život. Nemáš zač. Otče, Mehmet tu není, nepřišel. Jak nepřišel? Symbile? Písosti? Proč nepřišla Hirem Hatun? Okamžitě to prověřím, Výsosti, nemějte obavu. Valide sultan, teď přišel kočí. Začaly porodní bolesti, proto se museli vrátit. Buďte hned nápomocni. Nenechte ji samotnou. Nigar Kalfa už odešla za ní, sultánko. Nejmocnější bože, buď na naší straně. Ať je to dívka. Kéž by Bůh dal a při porodu zemřela. Slzy mé sultánky by zmizely. Vydrž, ještě. Dýchej. Už to bude, Hirem, vydrž. No to... Hirem sultán. Nigar Kalfo, kdybych zemřela, je ti to jedno, kde vyjezíš. Sultánko, no tak, naposledy. Tlačte, no tak, no tak. Nebojte se. No, ještě. No, co je? Tak mluvte. Je to chlapec? Gilnihal, Nigar. Sultánko. Je to kluk jako Bůh. Díky ti, můj bože. Kráska s útlým pasem a hezkým obočím. Obětoval bych pro tebe vše. Ty jsi mě vylekal.
Málem mě trefilo. Schovej se, pojď sem rychle. Už jdi. Jdi. Daje, předejte nám v tento požehnaný den šťastnou zprávu. Už porodila? Sultánko, narodil se nám princ. Bože můj, jsi největší. Dvojnásobné štěstí za jeden den. Nigar, dej mi syna. Ahoj. Sultánko, nakonec máš přece jen syna. Už bys mi mohla věřit. Ibrahime, mám dalšího syna. Ať všichni slyší tuto radostnou zprávu. Vystřelte z děla. Pane, naše radost je dvojnásobná. Nech dá Bůh vašemu synovi dlouhý život. Díky, Ibrahime. Nech ti vyrůstá po boku drahého otce a matky. Mašalach. Děkuji mockrát, Válidy. Kéž Bůh dá a vy stojíte vždy při nás. Ibrahim Paša je tu hned. Já už půjdu. Neodcházej, Gilfe. Zůstaň ještě. Jak dlouho jste na tuhle chvíli čekal? Odhoďte stud. Přišla doba, kdy budete oba konečně šťastní.